taky ty někoho budeš milovat a budeš stát na tebe, jako ty teďko nalala. Jdeme domů, no. Ne, já tady ještě chci. Jdeme domů okamžitě. Ale já jsem si sundat rukavici, já jsem vyhrála teď. Díky, počkej. Já jsem tu zase nechala větší. Hele, co je bon, to je... tancuje, no. Co to je? Jo, frajer. A Terko, běž s ním.